Matěte, Quester Hockey River Bašar Runner 4 a Chirio Mi Alonso jsou na dráze. Zatím Chomlou a první zatáčce se nám začíná vysortovávat vedení. Do vedení se velmi rychle a jasně dostal Quester s dečkou číslo 1, který má mezi sebou větší a větší mezeru. A s tímto odstupem za ní bojují o druhé, třetí a další místa. Další soutěžící Quester stále drží a z mého pohledu 1, 2, 4.